What's up, je to u dalšího videa a dneska už je třetí den mýho adventního kalendáře. Já jsem tady společně s Davidem. Ahoj. David tady nemá žádný hlubší význam, jenom má rád čokoládu, rád jí a seděl tady úplně zbytečně, tak jsem si řekl, že ho posadím vedle sebe a budeme dělat nádhernou hostesku, která bude všechno ukazovat. Jak jsem slíbil v prvním videu z adventního kalendáře, že budou soutěže, tak to taky dodržím. Začneme jednou, ve který budete moct vyhrát spoustu čokolády, sexy hrníčky a budete moct docílit toho, abych si obarvil vlasy na zeleno. Ale k tomu až později. První si ukážeme, jak to vlastně funguje. Milka mi poslala tuhle tu aplikaci, ve které můžete posílat přáníčka vašim kamarádům, kamarádkám, učitelkám, babičkům, dědečkám a tak podobně. Ty bys měl poslat přání učiteli češtiny. To taky udělám, to by se mohlo hodit. Každopádně, řekni to přáníčkem, vítej ve Vánočním expresu. Vánoce nejsou jen o dárcích, potěš své blízké a vytvořím své vlastní přání. Tady se konečně zapojí moje umělecká kreativita. Napíšeme přání. To vypadá trošku jako I am Brad. Já bych se rád připojil přes Facebook, ale já nemám Facebook, omlouvám se. Křestní jméno. Jarda. Honzík. Macáku. E-mail. Dáme si tam svůj e-mail. Začnu tvořit své vlastní přáníčko. To je hodně cool. A? Klikni a přetáhni šablonu zde. No jasný, počkat, co máme za výběr. Hnědou. Já beru hnědou. Okay. Hodíme ji tam. Klikni na tlačítko a přesuň kurzor pro malování. Super! Já tady můžu vybarvit, já můžu namalovat tu... Honzo! Hele, počkej, já budu malovat celý přáníčko jenom pro tebe. Dobře, rámeček ty víš, tady uděláme. Tady je takhle jako konečko, který máš vyvalit, protože to je šablona toho přáníčka. Tak ho nemůžu kreslit sám. Jako můžeš, ale nebude to mít jako na to vliv, pokud přesně. Jo, takhle. Já si myslím, že se mi to... Ne, já to restartuju. Já restartuju a dám ti růžovou. Já to pošlu tobě vlastně, Davide. Já to pošlu tobě. Pošlu ti tam hezky růžovej. Ten se mi poved víc, ne? Ten je dobrý. To se víc hodí k tvojí osobnosti, ta růžová. Takže dáme růžovej a hotovo. Tak, co bude dál? A letíme! No vidíš, a zahodili tvůj dopis, prej se ho nezasloužíš. Vůbec. Aha, tak ne? A nebo to je náhoda. Přesunul se na saně a jede. Teď tučka tam... a fotka, polaroid. Vypadá to tak? Kam to jede? Do pece a tam se spálí a žádný přání mít nebudeš. Jo, tady. Neměl bys na mě být takhle zajímavý období Vánoc. Kliknutím začni psát své přání. Já potřebuji inspiraci. Ano, Davide. Šťastné Vánoce. A přiložím obrázek. To je na Facebooku Milk. Podívej se na to, Davide. Ne, je to krásný. Je to moc krásný. Moc na tebe myslím, protože mi chybíš. Šťastné Vánoce. Hotovo, posla Davidovi. Máme to, paráda. Vidíš? Ještě třeba... A už to jde. Ještě nevíš, jestli třeba můžeš vybrat obálku. Už to jde za Davidem na vesnici. Křestní jméno. David. David. To je hustý, ono to píše. Takže křestní jméno je David. Teď bych tam sice mohl dát Davidův e-mail, ale ukážu vám druhou věc. A to je věc, že vy ty přání můžete posílat mně. Ale byl bych rád, kdybyste to nedělali. Protože my jsme se vsadili s Martinem a s Míšou, že ten, kdo bude mít nejvíc přání na jejich e-mailu, tak bude muset splnit určitý úkol. Já ještě nevím, co se vybrali ostatní, ale můj úkol je, že když budu mít nejvíc přání na e-mailu, tak si nabarvím vlasy na zeleno. Jako fakt. Ano, nabarvím si vlasy na zeleno. Normálně prostě na zářivě zelenou, prostě mojí mentovskou zelenou. Takovouhle mentovskou zelenou? Něco takovýho. Slušá by mi. Okay. Myslíš, že mi bude slušet? Já se nechám překvapit a proto připíšeme David na... Honzík. Dobře, děkuju. Důležitý. Pokud mi budete posílat tyhle ty přání, tak to platí jenom na tomhle tom e-mailu. Ment Milka
seznam.cz. Jo? Platí to jenom a pouze na e-mail mentmilka@seznam.cz. Ale můžete taky být trošku škodolibí a posílat to těm dvou kamarádům, kteří jsou v tom taky. Takže jděte na kanál Martina, jděte na kanál Míši a jim pošlete přání, protože já nevím, co mají dělat oni, ale já nechci mít hlavu na zeleno. Vím si, že budu na vánočních fotkách u toho stromečku a ty tam celá rodina, všichni tak svátečně a já takhle hlava jak ananas. Myslím, že pak by ti mohli třeba se i stát, že by ti někdo z rodiny ozdobil hlavu, protože by si to spletl se stromečkem. To se nemůže stát! No takže město Pardubice, Česká republika. Vyber známku. Ojojoj, chci čokoládu na známku. Protože vím, že ty by si volízali tu známku. Hotovo! Odesíláme! A kam se dostane můj e-mail teď? Přáníčko. Až do mojí e-mailové schránky. Čekej. Co zjistíme? Jdeme to na kolo. Otáčí se, otáčí. A jede. A hop. Taky jemný. Takový úplně smooth hrozně, jak to přejíždí. Pardubice. No jo. Gratulujeme, Honzík! Tvé přání bylo odesláno, Honzík. Během 24 hodin bude doručeno, Honzík. Zde je tvůj kód, Honzík, který po zrání vystupuje tvé přání na jeho cestě. Takže moment, tak já jako zjistím, kde je teď zrovna můj dopis. Dej vystupují svůj dopis. Aha. Předpokládaný čas doručení je 3. prosince 2015. Takže se 24 hodin tenhle týpek dojede až do Pardubic a doručí mi ho. No, ještě by bylo důležitý zmínit, že ať pošlete přání komukoliv, ať už mě, Martinovi, Míše, nebo komukoliv z vašich kamarádů, tak se automaticky zapojujete do soutěže o spoustu a spoustu kil čokolády a asi 50 hrníčků, který všichni tři podepíšeme. Já bych teda z podepsaného hrníčku pít nechtěl, ale je to hezký, já bych si ho hned taky vzal, ale bohužel... To se dozvím až za 24 hodin, jestli mi přání došlo nebo nedošlo. Takže to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Je to tak? Je to fajn, je to krásný, určitě posílejte přání, protože já ho chci vidět se zelenou hlavou. Já se nechci vidět se zelenou hlavou. Vemte si, že pak třeba minimálně celý prosinec a celý leden budou vycházet vlogy s jeho zelenou hlavou. Jo? Ale taky se podívejte na kanály těch druhých dvou, oni budou mít určitě taky super přání, fakt? Nebo challenge. Davide, když ti dám čokoládu, nepošleš mi přání? Já nejsem úplatný. Dvě čokolády. Ne? Pošlete hezký přáníčko třeba Martinovi. Uvidíme se zase příště. Mějte se. Čau. Ahoj.